Takže kolegové, pojďte s námi do toho. Nebojte se toho, najděte si k sobě parťáka, člověka, který IT ho ví, kterého to baví. Určitě to stojí za to. Naše děti, to je naše budoucnost. Vždycky pro děti nebo mladou generaci nové technologie budou samozřejmostí, ale pak zestárnou a přijdou nové technologie, které pro ně samozřejmostí nebudou. Takže připravovat se na to, že věci se budou měnit a že se vlastně budeme potýkat pořád s něčím novým v tomhle případě, je, myslím, docela dobrá zkušenost, kterou ve škole můžou získat. Myslím si, že je to hodně o tom, co dneska nazýváme pedagogický leadership, čili schopnost vedení lidí, toho pedagogického sboru a vlastně nějaká proměna té školy, protože ono to není jenom o revizích v informatice nebo v digitálních kompetencích, ale o možná i jako dostatečně velké změně toho přístupu k těm dětem a k tomu, co se ve školách odehrává. Je důležité se zamyslet nad tím, v čem ta změna vlastně spočívá. Je tam informatika a je tam nová klíčová kompetence, digitální kompetence. A obojí pro ten začátek se může začít bez technologií. Nevěřte tomu, že musíte být Steve Jobs, abyste se mohli začít angažovat v technologiích. Začnete malejma krůčkama a ono se to postupně nabalí. Je třeba si představit něco, říkáme tomu osobní vzdělávací prostředí. Každý máme toto osobní vzdělávací prostředí a do něj si zařazujeme ty zdroje poznání. Což v případě těch, kteří začínají s revizí a s novou informatikou, jsou jiní učitelé, kteří už jsou na té cestě před nimi. Obavu podle mě nejlíp rozptýlíme tím, že se právě bavíme s někým, kdo už si tím prošel, kdo ví, kde jsou třeba ta riziková místa, jak se jim případně vyhnout, co udělat, aby to právě dopadlo dobře. Což je nakonec dovede až tak daleko, že oni sami se stanou prostě těmi, kdo budou říkat jiným, jak to mají dělat. A pokud nevíte, co si pořídit za digitální učební pomůcky, zkoušejte to s nějakými aktivitami, které si můžete vyrobit sami. Informatické myšlení a digitální kompetence můžete rozvíjet s různými aktivitami a nemusí být zrovna digitální. A myslím, že když si to osáháte, budete pak přesně vědět, co budete potřebovat. Tak zkuste začít hned, ať nejste úplně pozadu.